Tak pětka, jak jsem řekl, já jsem pětka. Jako země pětky se obvykle uvádí Anglie, Velká Británie obecně, nebo pro vrozenou paradigmatickou škodlivost také Skotsko. Co se týče symbolů se zvířecí říše, je to sova, která vás pozoruje, ale vy ji nevidíte, anebo je to svišť, který také tak jako pozoruje a jakmile se něco šustne, tak zmizne. Pětky jsou z valné většiny introverti a buď to mlčí, anebo vás zahrnou slovním průjmem. Jsou to požerači informací, kteří sedí ve své jeskynce a celoživotně řeší problém, že z ní nemohou vylézt do té doby, než požerou všechny informace, aby mohli vyrazit do světa. Z vnějšího pohledu, jak jsme se koukali tam na toho starého dobrého Angličana, tak většinou působíme velmi emočně chladní a že máme komplex nadřazenosti. Je to proto, že jsme nastaveni tak, že nejsme přítomni v přítomném okamžiku, nejsme přítomni ve svých emocích a jakékoliv emoce, které řešíme, tak nejdříve musíme přehnat přes rozum a to trvá, takže většinou nás přes ten rozum doženou, až když jsme doma, zpětně si je promítáme. Krédem pětky je například dobré ploty dělají dobré přátelé, pojďte k nám, my k vám taky nelezeme. Pětky, jak jsem řekl, jsou energeticky lakomé, to znamená, jakkoliv se může zdát, že jsme leniví, tak my jsme jenom šetřiví svou energií. To, co je naše nejhorší a nejlepší vlastnost, je odstup. To je ta chladnost, jakoby to je jak mnohdy ty pětky jsou vnímány jako někdo, kdo tak se z dálky dívá na ten hemžící se svět komplexem nadřazenosti. Ale ten odstup má jednu obrovskou výhodu, že totiž v kritických situacích býváme klidnější a objektivnější než většina jiných těch eneagramických typů. Prostě máme ten odstup a já, který působím jako celoživotní poradce, už vím, že při tom jednání, když už jako všem bouchají saze, tak já jsem úplně v pohodě. A oni mi říkají, pane Gerge, vy nemáte nervy. No já ty nervy mám, ale to se dozvím, až skončí to jednání a já si to přes to rácio jakoby proženu hlavou. Na rozdíl od Marka, který mluvil o tom, že ty sedmičky jsou globalisti, že nejsou specialisté, my sedmičky jsme specialisté. Náš strach je z prázdnoty, z nehodnoty a hodnotu odvádíme od toho, že jsme specialisté. Když potkáte pětku na nějaké takové obecné párty, tak před váma bude utíkat do rohu místnosti a bude nesmírně trpět v takovém tom socializing a bude mlčet. Když na pětku narazíte v situaci, kde mají možnost ukázat svou expertízu, viz příklad já jako dlouholetý kuřák dýmky, když se mnou zapletete debatu o dýmkách a typologii dýmek, tak jsem připraven vás zahrnout absolutně nudnou tříhodinovou přednáškou o různých specificitách dýmek a náhle prostě vylezu ze své jeskyně a zářím, protože jsem specialista a mohu to ukázat a necítím se prázdným a ta energie mě za to stojí. Hodně mezi těmi pětkami jsou filozofové,
autoři různých globálních systémů na uchopení světa a většina z nich je naprosto pobloudilých a úplně odtržených od reality, jako profesorové bývají fatálně, smrtelně nudní a většina je nepřežije, až teprve po 10 letech zjistí, že v té celkové nudě a verbálních průjmech bylo možná nějaké stopy geniality, ale podařilo se jim to úspěšně maskovat. Takže to je... Ještě bych řekl, že pro tu pětku je typické to, že škatulkuje. Ona nežije v jednom celkovém světě, do kterého třeba jsou integrováni její známí, protože je mnoho enagramických typů, které mají potřebu kolem sebe vytvářet okruh. Ta pětka nevytváří okruh, ta má jednotlivé škatulky a většina jakoby známých nebo přátel těch pětek se spolu vůbec neznají. Ty pětky prostě jakoby parcelují a škatulkují a nevytváří nějaké jakoby globální okruhy, dvory, tak jak mají tendence vytvářet jiní. Takže to bych řekl, že je asi takový můj pohled. Pětky mají, jak jsem řekl, problémy s emocemi, mají problémy se vztahy, protože je pro ně velmi těžké se emočně angažovat a většinou jsou to velmi špatní rodiče, což je i můj příklad, protože většina z nás pětek se řídí heslem Herodes, to byl král a děti tak moc nemůžeme. Tak to asi stručně o těch pětkách. Je zajímavé, že vlastně s Markem jakoby nejsme úplně daleko od sebe, dělí nás jenom ta šestka a slyšeli jste tady, že kromě toho strachu vlastně nemáme vůbec nic společného. Co je pro sedmičku, ta esence je radost, je pro pětku vnitřní vědení, jakoby důvěra v sobě, kterou pětkou, ta, co se ukazuje, ta, to si myslí, to zamilovanost do těch vlastních myšlenek. Zamilovanost do těch vlastních konceptů. A ano, je to akademie, já jsem nedávno ještě viděl postgraduální titul, tady filozofie, a můžu, to bylo opravdu, jako bylo taky zajímavý. Prostě ano, totálně přes hlavu, a totálně prostě extrémně částečně geniální to vůbec jako konstruovat ty myšlenky a i matematicky, nebo ale prostě to, takže ten vzorec se tady, ten enneagram se v tom smyslu zase vrací jako zase do nový vědy, tam se čím dál tím víc používá se formule a grafy, ale prostě ta sebedůvěra, ta, co vlastně opravdu sám myslíš, kam tě to opravdu vede, a nejenom důvěra, ale prostě tu odvahu potom to nechat to být existovat i bez toho, co máš v hlavě a co víš. Takže to je takový ten krok potom to neznámá, kde už potom se potřebuje taky nějaká odvaha.